Trestonařově zakázali podobný prodej. Šamaj jim se konal v Třebíči už po 12. Příjemný den, sledujete nové zprávy R1. Od srpna začalo ve Stonařově na Jihlavsku platit nové nařízení. To absolutně zakazuje jakýkoliv podomní a pochůzkový prodej. Na zákaz budou dokonce upozorňovat i nově instalované cedule v obci. Zatím však není jasné, kam budou cedule umístěny. Nejjednodušším řešením by bylo je namontovat přímo na cedule s dopravním značením. To se však musí ještě projednat se správci komunikací. Vedení obce k zákazu podobního prodeje přistupuje zejména kvůli zvýšenému počtu stížností na prodejce, kteří nabízejí ať už levnější elektřinu či knihy s náboženskou tématikou. Pro televizi R1 jich Martina Brožová. V Třebíči minulé pondělí začal festival Šamajim. Tato přehlídka židovské kultury, zvyklostí, ale i ukázky každodenního života Židů letos slaví už 12. ročník. Ať se letošní Šamajim opravdu vydaří a chtěl bych, abychom ho všichni brali jako takový náš drobný příspěvek, který by mohl přispět k porozumění a přátelství mezi národy, mezi všemi lidmi dobré vůle. Festival zaštiťuje ambasáda státu Izrael v Praze. Jehož jménem pozdravil Třebíčany zástupce velvyslance Eran Shmuel Yuvan. Dalším významným hostem byla spisovatelka Erika Bezdíčková, která přežila hrůzy koncentračních táborů Osvětim a Sachsenhausen. Ta zahájila výstavu obrazů se židovskou tématikou Sylvy Chludilové. Šamajin trval až do soboty 1. srpna a návštěvníci si mohli užít nejen koncerty a výstavy, ale například i ukázku izraelského bojového umění Krav Maga. Pro televizi R1 jich Martina Brožová. Minuty regionu tímto končí. Děkujeme vám za přízeň a u příštích se těšíme opět na viděnou. Supelex, váš průvodce světem podlah. Dřevěné, vinylové, laminátové podlahy, PVC, korek, koberce, to vše včetně doplňkového sortimentu, jako je podlahářská chemie a profinářadí. Naše luxusní showroomy najdete napříč celou Českou republikou. Zakládáme si na úzké vzájemné spolupráci se zákazníky, dodavateli a ostatními partnery. Budujeme obchodní a osobní vztahy na principu vzájemné důvěry. Začněte od podlahy. TV program zdarma na 14 dní a k tomu 8 směrky, křížovky, recepty a horoskopy. Objednejte si předplatné a obdržíte každých 14 dnů časopis jen za 9,90. TV program zdarma, až 60 křížovek a 8 směrek. Časopis najdete v trafikách, na benzínkách a na poštách. Zemák. Rozumně uložená měna. Nabízíme veškeré sklenářské práce. Výroba skleněných dveří a stěn, zasklívání oken dveří, broušení, vrtání, kalení, výroba izolačních skel, zrcadla do tanečních a sportovních sálů, a to včetně dopravy a montáže. Vstřícné a rychlé osobní jednání je samozřejmostí. Působíme po celé České republice. Využijte naše služby. Montáže a zaměření provádí firma Wagner sklenářství Nonstop. Nymburk, Zbožská 1304. Telefon 604 831 241. Obchod s výpočetní technikou a internet service provider. Hezkou zábavu přeje Jindřich Horadický Tuzemák od Fruko Schulz. Právě.
Právě začíná 135. vydání pořadu Na špacíru. Stále se touláme po březích jezera Balaton. Tentokrát se zastavíme na poloostrově Tihany, abychom si prohlédli benediktínské opatství, vyzkoušeli ozvěnu, prošli si křížovou cestu a přivoněli k levanduli. Máme tedy co dělat, abychom to všechno stihli, tak alou na špacír. Opatství Tihaň je benediktínským klášterem ve vsi Tihany na stejnojmenném poloostrově. Zakládací listina kláštera je v Maďarsku nejstarší v původní formě dochovanou písemnou památkou, ve které jsou jednoznačně identifikovatelná maďarská slova. Barokní kostel s bohatou výzdobou pochází z let 1740 až 1754. Zlacené dřevořezby ve stylu rokoka jsou dílem rakouského řezbáře Sebastiana Stuhlhofa. K jehož osobě se vztahují různé legendy. Bezpečně víme jen, že do Tihaně přijel z Vídně roku 1754 ve věku 31 let. Pod apsidou se nachází nejstarší zachovalá část kostela, krypta. Je to trojlodní prostor, podepřený třemi páry pilířů. Vstup do něj zajišťují schody vedoucí do presbyteriáře. Je to jediná zachovalá část původního kostela z 11. století. Dnes je v klášterní budově muzeum týkající se historie opatství a Balatonu. Prostranství vedle kláštera nabízí nádherná panoramata Balatonského jezera s výhledem na okolní města. Nevždy tu ovšem panovala přátelská atmosféra jako dnes, kdy si pohledu užívá množství návštěvníků. Hned vedle opatství najdete tenhle dřevěný kanon, tohle dělo, a k němu se vztahuje docela zajímavá pověst. Totiž mezi zdejším městem Tihany a na protějším břehu městem Balaton Firet panovala taková rozepře, samozřejmě jak jinak než kvůli lásce. No a ti zdejší občané z Tihany chtěli využít toho, že jsou na kopci, a proto vyrobili dělo. Jenže neměli žádné železo a proto ho vyrobili ze dřeva. Když ho ovšem naládovali těmi koulemi a střelným prachem, odpálili, tak samozřejmě dělo se rozletělo a zabilo všechny kolem sebe. Ale to je jenom pověst. A co z toho plyne? Nedělejte dřevěná děla, protože vám to ublíží. No, nevím, jestli vám tohle poučení k něčemu bude, spíš ne, ale příběh je to zajímavý. Každopádně doma ho neskoušejte. Mohli byste dopadnout jako Jirka, když chtěl vyzkoušet zvuk avizované tihaňské ozvěny. Nacházíme se na kopečku, kde si vyzkoušíme, jak v praxi funguje přírodní balatonská ozvěna. Špacír! Aha, pauza na oběd. Žádný čas oběda. Původní úžasná a zvučná tihaňská ozvěna se ztratila po zastavění údolí mezi opatstvím a blízkou horou. V současnosti je stále ještě do jisté míry slyšitelná, ovšem jen v zimě, a na tu tady čekat nebudeme. Zkuste to vy a napište nám, jak jste dopadli. My si zatím vyšlápneme křížem krážem po všech zastaveních Tihanské kalvárie. Její pomyslný základní kámen byl položen už roku 1926. Bohužel v roce 1960 byla z velké části zničena a s obnovou se začalo až po roce 1992. Dokončena byla v roce 2000 stavbou tří pilířů s dřevěnými kříži. Pokud nebudete líní a vystoupáte až k ním, nabídne se vám úchvatný výhled, který vezme dech. Přestože je Tihany poloostrovem, jak jsem na začátku zmínil, v jeho středu na okraji obce Tihany se rozkládá vnitřní jezero, které ovšem nemá nic společného s Balatonem. Sbírá se v něm voda pouze ze srážek. Místo je zajímavé i tím, že se zde zabydleli vzácní ptáci, nebo že se zde doslova chovají vzácní syslové, kteří v této oblasti před lety vyhynuli. Na břehu jezera se můžete proběhnout v proutěném bludišti. A nebo navštívit dům levandule, která v době květu obarví celý poloostrov a omámí ho omamnou vůní. Proto se také poloostrovu přezdívá Maďarská Provence. Z původní plantáže zůstalo přibližně 20 hektarů, ale tato kultura se oživuje a má ambice stát se třeba pro skandinávské země nebo alespoň pro tento středoevropský region provencálskem.
Milovníci levandule však už teď mají za čím jezdit. Skoro každý dům v Tihany je teď jedno levanduloviště. A nejde jen o vůň, z levandule se vyrábí i sirup, želatina či čokoláda a další speciality. Lidé si tak mohou dát třeba levandulovou zmrzlinu a lízat ji mohou uprostřed levandulové plantáže. Tak to je pro dnešek všechno a příště na špacíru, na viděnou. Tentokrát se špacírem vydáme hned na dvě místa, a to místa, která mají mnoho společného. Začneme na zámku v Nižboru, kde je již několik let zřízeno keltské informační centrum, které se stalo střediskem nejen kultury dávno zaniklé, ale i keltství nově se probouzejícího. Zdejší neobvyklá výstava zcela jistě zaujme všechny vaše smysly a aspoň v první chvíli získáte pocit, že jste se přenesli v čase. Výjevy a symboly promítané na stěnu spolu s podmanivou hudbou navozují atmosféru, v níž se s chutí začtete do podrobností o životě Keltů. Informace získáte pomocí dotykových obrazovek, na nichž můžete listovat a procházet jednotlivé odkazy. Keltská expozice zabírá chodbu a tři místnosti. Je rozdělena na čtyři tématické celky. Na chodbě najdete letecké fotografie a informace týkající se našich opit, z nichž tři, Stradonice, Závist u Zbraslavy a Hrazany, se nacházejí blízko sebe. Vidíte tohle krásně? To je plynovod, ten on měl jít takhle rovně, myslím, že to je on. Aha. Vidíte tu odbočku, to si prosadili v 80. letech archeologové, že to muselo stát, jak je to prodloužený několik milionů navíc už tehdy, aby vlastně to byl jediný moderní výzkum, co na tom byl dělaný. Na chodbě je jistě upoutá také koutek, kde vedle sebe leží kostra muže a vedle něho figura pro srovnání, jak pravděpodobně vypadal zesnulý. Další kout je stylizován jako keltské obydlí. Třetí a poslední místnost podává informace o každodenním životě Keltů. Dozvíte se podrobnosti o jejich řemeslné šikovnosti, zjistíte, jak bydleli a čím se živili, a také, jak těžili a zpracovávali suroviny. Druhou naší dnešní zastávkou bude Nové Strašecí, které leží přibližně 20 km od Nižboru. Keltům se věnuje také část expozice zdejšího muzea. Dominantou novostrašecké expozice je kamenná keltská hlava druida, která byla nalezena vně valového areálu ve Mšeckých Žehrovicích již v roce 1943. Místní umělec ji vyrobil ve 3. století před naším letopočtem a dodnes patří k nejkrásnějším keltským plastikám na světě. Základní myšlenkou stálé expozice v Novém Strašecí je prezentace evropsky významných archeologických lokalit z doby laténské na Rakovnicku a především Novostrašecku. Je to oblast, která přilákala Kelty v 5. století před naším letopočtem svým neobyčejným surovinovým bohatstvím železné rudy a švartny. Novostrašecko se poté vyznačuje velkou koncentrací hutnických dílen a představuje jeden z nejvýznamnějších železářských okrsků v keltské Evropě. Pokud patříte mezi tuláky, kteří raději špacírují na čerstvém vzduchu, můžete se z Novostrašeckého náměstí vydat po červené turistické značce až do Mšeckých Žehrovic a navštívit místo nálezu keltské hlavy. To byl poslední tip dnešního keltského špacíru.